Vítejte u přehledu těchto zpráv. A musíte se zdržovat, rozumíte? Promiňte. Opravdu se omlouvám. Než jsme navštívili tady ty teplý bratry. Tak, ukaž, jo. A nám dám rukavičku, já, růžový nejsou, jo, růžový nebyli. A je. No, on je strašný debil. On se u toho posral, toho stříhání, jak tlačil. Fakt, věřte mi. Půjď to sem, ty Adolfe. Půjď mi to. No dělej tady. Si nenechá říct. A tím si pomáhat jak vůl. Šmek, drž hubu, šmek. Další dřeliny. A nyní jsme se otěžili na geovské party. No fakt, musím vám to říct. Já jsem poslal chlapce, aby hledali růžový papírek, no ale oni se snažili dostat k tomu papírku až na pole a přestříhali plot. Dáme to tam, jo. No, vidíte, kradli to všechno do sběru. Všechno to rozli do sběru. No je to lidské. Je to lidské? Není. Dokážete si představit, aby toto bylo lidské? No prosím vás. Si děláte srandu. Teďka jsme na geovské party. Vystříhal se naší redaktorku. Geovská party, kde se stříhají dráty. A na tuning srazu. Vidíte? Nejlepší auto roku, toto fialové, jezdí v něm Emo. No a to jsou